Vítejte v Jablonském gurmánu. Welcome to Jablonské gurmán. Ve všední dny vaříme 6 druhů jídla a v sobotu je to na objednávku. Indické specialty vařím já. Vaříme polévky jak od babičky. Poctivé a chutné. Polévky jsou základ. Pracovní dny nabízíme výběr ze 6 jídel. Hlavní masové menu musí být každý den. To je pro masáky. V našem jídelníčku nesmí chybět nemasová a vegetariánská jídla. Jeste zdravě! A nezapomněli jsme ani na jídla bezlepková. Ty tvoří 20% všech jídel. A také něco pro gurmány. Nabízíme výběrová jídla, prostě speciality. U dobrého oběda nesmí chybět salát, pomocník či dezert. Dále nabízíme jídla chlazená, prodej vynikajících knedlíků a obědy vám zavezeme do vašich firem i domácností. Děláme i brzy ke svačině, které si můžete koupit na pumpě Naše Divci a v Dobrou Iži. Super! You should come and taste our Indian, typically Indian sandwiches, which we make from here, which is homemade and tasty. You can enjoy. A to není ještě všechno. Nabízíme cateringy různých druhů a rauty na klíč. Děkujeme za vaši přízeň a přejeme dobrou chuť. Enjoy your meal.